Tak čau, tady je Michal a Lenny. A Zdarek Starek. A vítáme vás u 11. dílu naší survival série, klasického survivalu a dnešní díle, co budeme dělat, Lenny? Budeme něco postavit. Jo, jinak Lenny teďka zkouší, v jednu mu začne stream, tak jo, čo asi, rozhodl se, že to bude streamovat, ale já popravdě tomu moc nevěřím, že je to bude v pořádku a že jsem se rozhodl, že si radši pustím ještě svůj záznam. Tak já čeho si pouštím stopky, dneska máme pořád sobotu, 9. prosince, je 12:45 odpoledne a tak někde před hodinou a půl jsme dotočili ten 10. díl, kde jsme byli v tom opuštěným dole a od té doby tady toho přibylo hodně za kamerou, takže vám to půjdu ukázat, Lenny. Půjdeš se mnou nebo co tam děláš? Já teďko nějaké písničky hledám. OK, tak jo, čili já to tady asi půjdu ukázat, takže... No, to půjdu ukázat až nakonec, takže první změna je ta, že Lenny postavil tamhle ten strom. Jinak jak tamhle vidíte, to dřevo s tou torčkou, tak to je označení, kde chtěl mi původně takhle jenom vysoký kmen, když se podáte, jak je ten kmen široký. Jo, tak když si vezmete, jak to chtěl mít vysoký, jak já se schválně to půjdu z dálky. Ale mě furt bylo hrozně nervózní, protože nevěděl, co tam to dřevo znamená, tak teď už to ví. Takže prostě když se podíváte na ten široký kmen, a jenom takhle vysoký, jak jsem se ho ptal, to z toho chceš mi bonsai? A prostě nedokážu furt pochopit, že to musí jít aspoň ještě tak pětkrát vyšší, no. Tak nakonec jsem ho do toho přemluvil, postavil to tady takhle vysoký, a dá se dostat dovnitř, až vymyslíme nějak redstone, zatím tady to takhle skopneme. Tady prostě je takhle páčka, která ovládá ty dveře zevnitř, ale ještě musíme přijít na to, jak se to ovládá zvenku. No, tady se takhle dá vylít nahoru. Až skoro ke koruně. A... tamhle mě udělal takovou menší rozhlednu, to bylo že jenom jeho projekt, já jsem mu pomohl jenom postavit ten kmen. Tak jo, a tady vidíte takhle krásný výhled, já se ho klidně vyscreenuju. Tak, mám screen se západem slunce. Tak jo. No, čili se asi půjdeme vyspat, ne a... Pak tam dej ty dveře. OK. Vyspíme se asi, ne? Jo. No, jde potom další změny, který přibyl jenom tak. To si pojíme, až se vyspíme. Ten králík u těch dveří už je asi od prvního dílu a... čili tam celkem jde to, kde jsou postavil, nahoře. Já jsem zvyklý, že jsou postavil pod těma schodama. Tak, spím. Bude. Jinak tu mám koně. Jo, to je další novinka. Kde je ten kuň? Jo, tady. A... má hodně HPček, testovali jsme ho, Lenny, kolik vyskočí? 3,5 a má 14 srdíček, pokud se nepletu. Jo, a když se podíváte, tak je i celkem rychlý. Byl ten kuň u řeky, tam u cesty, prostě... jau! Tam prostě stál u cesty, no tak. Tak se ho Lenny chytil. Čeho? Hop, tak máme. Potom další novinka je tamhle vzadu, tomu se dneska budeme věnovat, ale než... no, vlastně to může jít ukázat tady vůbec, takže tady jsem takhle... mezi tím, co Lenny stavil strom, tak já jsem tady kopal tuhle tu růmku. A to bude nádraží naše. Tady máme na to nějaký připravený věci už. A tudy, tady by se dalo říct, že tady to je taková čekárna. A tady bude samotný nástupiště, to ještě časem nějak designuju, něco asi jako je tady. Tady jdeš? Jo, já ještě upravím čas, začnu 12:45. OK. No a tady takhle povede trať. Tady, to tady vede nahoru, byly s tím celkem problémy, tak koukám, mě spadnul štěrk. Doufám, že Lenny už si tu cestu opravil. Tady co je dole? Tam bude ten branch point. A tady jsem takhle postavil takovou výjezdní stanici, no. Nic moc zvláštního. Potom Lenny už upozornil, že tady je nějaká díra. Tak to se taky budeme ukázat. Tam povedou ty druhý koleje, to dneska budeme stavět. Jinak tady ta trať, ta povede takhle dáme dozadu, podél stromu, na nějakých asi 300 bloků, 400, a potom se stočí doleva, a povede nějakých asi dalších 200 tam tím směrem a tam je Vicko a Slimák.
Tam mají svůj hrad, klidně vám ho můžu ukázat. Tady takhle, tak tady. Čili tato hrad povede takhle, a tady se stočí a tady povede doprava. No, doleva teda. No, čili to by bylo tady ta trať a pak je tady ještě jedna trať tady bude. A ta tady povede rovně, tady bude nějaká výhybka. A ta bude tady dolů, takhle povede tady potom a tam tohle bude v Rangemine. Jinak byly tady s tím neskutečný problémy, skoro na každém bloku tady na mě vytekla voda, takže celkem nervy jsem s tím měl. No, tak, čili to by bylo, a ještě tady je potom jedna nový, sakra, pomůže kůžky tavku. Jedna novinka a to byla dneska potom, co jsme dotočili ten minulý díl, tak jsme se na ní prhli, Lenny Dash. Jo. No a to je, že já jsem tady postavil tuhle tu lávku, je na podobný designu jako tamhle ta vzadu, kterou jsme si už ukázali v minulém díle a Lenny tady mezi tím dostával tenhle ten barák, já jsem mu potom pomohl trošku s tou střechou. A teď si ukážeme, jak to vypadá, takže tudy, tady se jde dovnitř, takhle, schody, a tady se dá přejít na druhou stranu. Bude tady hodně potom nějaký design v tom baráku? Asi ne. Takže bez designu, jo? Já nevím, možná jo. Podle čeho se potom rozhodneš? Uvidím. Okej, no, takže... Už jsme teda měli, takže dneska se toho budeme věnovat tomu nádraží, takže... Máme tam už připravené nějaké věci, tak... Oni, co chceš dělat? Chceš dělat design nebo stavět koleje? Lenny. Říkám, je to jedno, jestli jsi hluchý. Já nejsem hluchý, ty jsi nic neříkal. Já jsem řekl. Jo, že to nebylo slyšet. Co klidně potom mrkni na záznam, ale jsem tam nic neslyšel. No, tak. 54, zapnu to, dám tam to, můžu stačit vysílat. OK. Takže počkej, že tady mám nějaký bloky, tohle tady kouká moc není, ale dobrý, tady se ještě dá vykraftit. Tak, tak uděláš už tak ty bloky a postavím koleje? Jo, jo. Tak jo, takže já se vezmu nějaký koleje. Nějaký restontorčky. Výhybku budeme, jestli uvidíme, jestli se ani dneska dostanu na tu výhybku. Spíš je postavíme možná v příštím díle až. A potřebuju tlačítko. A na tlačítko potřebuji vypálený shooter. Máme nějaký vypálený shooter? Ale jo, máme. Len tlačítko. O. Recepty. Tady mezi tím zapíná stream, tak co už běží? Ne, tam čekám na... Až se mi tam napíše zahajování streamové. OK. Tak, takže to bych udělal někde, kde jsme to mohli udělat. Jak to tady bude? Tak to udělal někde třeba tady. Tady pokud se někdo vzpomíná, tak tady byla taková ta šílená jeskyně, tak tu jsem zadělal. Ne přímo, ale tady jsem takhle udělal prostě šutry pod tím. Ukážu se to udělat blbě. On se totiž musí udělat. Takhle. Co tady ta odkope, tam se hodí ten blok, který už jsem tady měl. Tady se odkope, tam se hodí klasická. Tak. Stream by měl jet. Jo? Ja? Jo. Tak já vás vítám u mého prvního streamu. Jo, hlavně streamuje, tak jo, takže... Vidíš to v pohodě, jo? Já to nemám puštění, mám to pustit? Jenom jestli vidíš hru. Vydrž, tak já si to najdu jenom. Takže napnou Wi-Fi. YouTube. Chvilku to bude trvat, jo? Sice tam mám ty černé strany, ale to se do příštího streamu nějak vyřeším. OK. Tak to stačí akorát rozlišení snížit. Nastavení OBSka. Snížit? No, snížit rozlišení to tam. To nevíš, že to jde? No to vím, ale proč snížit?
No, my tam neměl ty pruhy. Tak, vidím, že jede živě. Jsem rozkliknu tvůj kanál. Ježíši, to je... Ani nezajímá ty vole, že nějaká akce. Stejně jsem v Trutnově. To nevysílá živě. A, to je doba. A, už to slyším. A, počkej, tak já si vypnu zvuk a potknu se na to. Když by to bylo v pohodě, tak nevadilo by, kdybych si ho potom stáhnul a dal to jako tvůj pohled do videa. A. Ale jo, jede to krásně. Každý tam teďka probíhá. Jo, běží to v pohodě. Dobrý. Běží ti to v pohodě. Neseká se to, je to dobrý. Tak co určitě, no, tak nakonec bylo to nastavení. Jak si říkal, jestli ti ho minule sekal, tak... Já mám teď OBS Studio, takže... Jo. Aha, ty se nespojí, čili tak to musím udělat ještě nejdřív takhle. Hop, teď se to spojí. Jo, už jen tady to bude problém. Fuck off. No se to tady nespojí. Ježíši. Tak, můžu překopávat celý schody. No to mám zase radost, ty vole. Tak já jsem si vypojí pro nějaký boky. Nevycházejí tam schody, ach jo. Jsem takhle z těch bloků. Mám se to trošku poupravit. Zatím to jenom na to nakupím, pak za kamerou to odkopu. Já jsem si myslel, že to dneska bude bez problémů ten díl. Jak je vidět, spletl jsem se. Jak to bude ještě asi ten stream? Nevím. Tak do dvou. Do dvou? No, to za hodinku to je fakt. Já to tady jenom tak lehce otočkuju. Hop. To nějaká není? Není. Dobrý. Je, chybí mi jeden an... Co ti chybí? Já to venku se rozpadalo. Jak je u vás teďka? Normálně. To je teďka taková chumavenice, to jo. Ani nevím, kdy začalo. Bože, proč to tady zase nesedí? To je hloupost. Bože, proč to... A odpoledne zkusím streamovat na Twitchi. Jo? Takže mi tam nakonec ani dlouho pomalu nevíde, tyjo.
To je jako chumánice. Nechtěl bych být teďka venku. Říkám, to jsem si myslel, jak to tady má krásný hotový. Jenom budu pokládat koleje. No, to šlo mě šuter. Dobrý, to funguje. To ještě nezměnili naštěstí. Jsou šuter. Tady ten. Ještě šuter. To mu potřeba asi hodně. Tak, to už snad mělo stačit. No, pěkný. Vidíte ti materiál? Už je tak hluboko. Lenny, slyšíme se? Jo. To tě ptám, jestli ti vyjde materiál. Ježmarja, tak máme dost koblu, ne? Bože. Dobře, ale to šlo divýho. To se nedá vykraftit. Dá se. To je andezit. No to jo. Ale musíš přece ho někde na nejdřív natěžit. Pak teprve můžeš vykraftit. My jsme měli v truhle. Jo? Tak já se jenom ptám. Tam jak jsou koleje, tak to už tak potom designovat nemusíš, jo? On to může zůstat klidně takhle hyněný. Víš, tady těch šutrů, tyjo. Možná měl začít odkopávat. Ne, proč to zase není? Takhle jsou tak hloupí. Já bych to už nemusel už ani vyplňovat. Hop, teďka musím to skočit nějakým způsobem. Dobrý. Ne. Proč to tady zase nejde? Ši. Tady to zase nepůjde, ach jo. Víš, to je hluboko. Ach jo. Co pak? A já teďkom chodím venku. No a potom chci zkusit na Twitchi zastreamovat CS-ko, pokud... je v pohodě. Jo? A doufám, že to půjde... normálně. Ježíš, já jsem vůbec. Ten jsem se mám zabil.
Tři APčka mě zůstaly. Počkej, tady to můžu celý odkopat, co budu. Ale jsem to nechtěl. Na tom streamu to vypadá, jak bych hrál bez shaderu. Jo? To zdá, že jo. Já jsem shadery viděl normálně. Jo. No. Tak já se dívám přes... Bubble. To se bude moc kopat asi celý tady to. Schopneš to už tak prostě dělat ty schody? Jaké? Tady ty, co vedou prostě ze spoda nahoru. Tady ten kousek. Ty máš něčeho na krumpáči? Efficiency dvojku. Jo. To jsi se ani nepochopil. Vy jsi to enchantoval. Co? Vy jsi to enchantoval, že jsi se ani nepochopil. Před streamem. Jo. Vyzkusí branch minovat. Jo. Třeba něco najdeš. Pokud třeba to mělo by to být na úrovni 12, ne ten, což teďka. Co to bylo? Tam něco bouchlo. Já jsem položil mobil. Aha. Si musíš tak třískat? Tak. Tak, jsem dole, konečně, ty vole, to byl kancíř ty koleje. Ale to je úroveň 13, ale toto. To je 13? A to je 12 na podlaze. Takže jako, abych si s tím moc problémy nedělal. Ale to je jedno, jestli 12 nebo 13. Ale nekoukám, že dělá přesně to, co jsem chtěl. Krát. Mohu dát trošku širší. Tak já to kopu teď tam zpátky. Ne, počkej, to jsem nemyslel. Já myslel, že jsme tady udělali takovou kratší chodbu a stýbí to teprve vedlo, aby tady ty koleje nebyly tak nahusto. Čas najít. Tak jo, já udělám širokou tu cestu. Uvidíš, jak to plánuju. Se těším, až bude beacon. Chceš beacon? Ale zapomněl to nejdřív, musíme zabít vidra. Já vím. No. A to taky potřebujeme nějaký trošku věci už lepší. Máme takových plánů ty ale. Tak, tak, tak. Shooter, tak. Třeba bych ještě jedno tlačítko. Nemáš nějaký přepálený shooter náhodou? U sebe. Sebe ne. Škoda. No nic, tak já tam nahoru skočím. Zároveň můžu dělat vlastně ty torče, takže... Hop. A jo, jak to budu dělat tady, ale... To budu kopat takhle. Bude to svítit? Bude to svítit. A to asi můžu kopat jenom takhle, to stačí.
další potom ta první testovací jízdu? Vás. Jo, točí už vlastně nemám. Kolik máš u sebe točí? Jest taky. Tak skočíš pozitě potom ještě nahoru trošku osvítit ty kole. Jo. Díky. Protože je tady trošku tma. A furt tady někde slyším nějaký příšery, ty jo, kde jsou? No to skopí za kamerou tady ten. Ježiši. To nechtěl. Kdo by ještě nějaký kole zůstaje, no tomu Vikovi to taky chvilku zabere potom. Ta cesta, to taky ve matroše, jak chci. No. Tak už tady to železo je. Tak proč ho nevzít? Hop. Tak se nahoře. No, nejseš teďka dole? Jo. A co děláš? Popu. Tak mi chci vrátit nahoru ke koleji, že bych ti hodil tlačítko a ty bys ho tam dál ten kobol? Jak jsi dole? No, dole koleji. Já už jsem u nich. Tak hážu, jo? Padlo? No. Jenom prostě tě palci. Díky. Tady ta voda se potom musel potom nějak vyřešit. Když jsi to udělal takhle, jsi to udělal dva bloky, jo? To nástupiště. To nástupiště čekárny. OK. Zůstali nám potom ještě nějaký ty bloky, ty stombriky a ten šedivej. Jo, já jsem ho teďkom tu nakopal. No, že tady tak ještě udělal strop, a ty druhé místnosti, tak... 9, 10, 11, tady udělal ještě strop, že má zase stěrp, někdo udělal, někať padá. To je taková humální celánku. Ale se mi zneptuje, jestli ten sníh drží. Tady pán se na šutr. Tak co, jak to tam to vypadá? Je to? Jo. No víc, on možná ani nemusíš nic nosit, protože on tady byl taky nějaký ten šedivý, tak... Já si už tak vypravtím. Hop, 32, to jde. Ještě jeden bok by se měl hodil. Ale jsem to nechtěl. Tak, 36. A stompriky máme ještě nějaký. Ne. Ne. A ne, tak dáme tu, tak dáme tak třeba nějaký šutr už na do 6. umbriky, a ty zdá už. Takhle. Kolik uděláme z tohohle? No, 32 to jde. Jak to máš nejdýka plán na víkend? Je sobota, tak... Máš nějaký plány? Jo. Já našel jsem dia. Jo? Tak nech na Fortune, až budeme mít. Dia zatím máme, takže...
Když tak zkusil mě, když tak nějak odkopat. A jsou tu fajné lázně. Jo, horké. Je to v jeskyni. Tak v jeskyni je taková voda, víš. Jasně. Tak když tak já nevím, tak třeba vyfuť jsou řadice. Tak to je v tom, v té planete. Čem? Akorát, že mě nevyjde matroš. Ach jo. No. Jak to vypadá, bude se pomaličku vracet? Nevím, asi ne. Ještě. No, jasný. Kolik se přepálilo už? 11 teprve, vážně. Je to nějak pomalu tam palovna. Já bych potřeboval, když tak potom pec hodit. OK. A nějaké uhly. OK. Ještě něco? Asi ne. A jo, truhlu. Dobře. Koň 4 nebo 6. No. Ten šedivý už tu asi nemáme, co? Já jsem ho vykopal, já ho mám. Jo, tak počkej, že co si to říká, pec, tu ti vycraftím. Druhou, tu musím někde vzít. Tu tež vycraftím. Počkat. Jedna nebo dvě budou stačit? Velká nebo malá? Velkou. Tak. Nejdřív tak. Pak uděláme tu velkou. Hop. Uděláme jednu pec. Kam jsem jí dal? Krafták jsi chtěl nebo nechtěl? Už ne. Tak ještě teda jednu truhlu. Tak, tu ti to hodit, jo? Mhm. Takže... Letí truhla. Letí pec a počkej ještě uhlí. A letí uhlí. Všechno? Dřevo nechceš? Zatím ne. Přemýšlím, co bych mohl teďka dělat. Počkej, už asi vím, co bych mohl udělat ještě. Když tady potom prostě ta, co víš tam ty koleje, no. Nebudu to dělat. A to ještě něco uděláme. A my chovali něco tyho, nevím, kde tam 50 metrů venku ty jak padá. Jo, to dřevo mám. Tady si uděláme ještě jednu truhlu. Ale já ty já vykopu, jo. Proč? Bo já si chci opravit krumpač. Tak můžeš říct, já ti můžu hodit další. Mám jich půl stavku. Co? Mám tě hodit teda? A co? No ty dia. No ti můžu udělat nový krumpač. Víš, tady truhly jsou. Fakov. Co? Dia máme jako. No prosím tě potom vrát, jo. Až to úplně nepřijdeme. Kdybys nám od někam zase zahučil. Víš jak, víš jak. No máme svý lidi. Co jsem to chtěl? Jo, železo. To. Děláme dva minecarty. Tak klidně počkej. Já už jsem dole.
Tak se portni nahoru a uděláme testovací jízdu, jo? Tak, minecart, ty? Tak jdeš první? Co se jak to pojede? Jedu za tebou. To je rychlost. Dobrý, ne? Líbilo? Jo, ty jdeš až takhle, jo? Já myslím, že kopeš... Chodíte? Ne, já udělám velkou kostku vpřed a z toho povedou cesty. No. Na čtyři strany. Okay. A nebo co udělat takhle, že bychom prostě kopali takhle čtverec a postupně ho zvětšovali? Víš co, takže že bychom si jeli čtvr. Jo, to je dlouhé 62, tam je dlouhé 62, takže jenom to spojím a udělám prakticky. Kam to je dlouhé 62? Tam je to 62, tady to je kolik? Tam je to tež... To není 62 bloků. To ne, tam mám džuru vykopanou. Je to máš... Aha, tady jsem se nevšiml, OK. A surky těžíš? Jo, tak já já kopu všechno, co je na zemi. A to, co je na zemi, to vykopu potom. Tak to vykopu teďka třeba já. OK, co udělám? Je, tady to vůbec tomu je. O, cpečka. Já jsem zase postavil tu automatickou výpalovnu, jako jsme měli v první sérii. No ano. Jak jsem stavil ten akvadu, tak nám skoro vyšel shooter, takže ještě žád jsme měli takhle natěží něco. Bude se hodit. Možná by se ti na to ještě hodil unbreaking, ne? Unbreaking, efficiency 5, beacon, chase 2 a jel bych jak fretka. A beacon bych dal doprostřed toho. Tak se to lidi slyšeli, Lenny bude zabíjet brzo vidra, aby měl ten svůj vysněný beacon. A bude z něj fletka. Zmenší se, naroste mu oce a se začne smrdět. Aha, to jo. No nesnad? Viděl jsi někdy fletku, jak vypadá? A jo. Tak já koukám, jestli tady máš ještě zasurky, tady další věc tam koukám. Ještě ukáž, kde by mi prosím tě ty dia se chci podívat. Kde jsem měl? Nebo to tam furt? To je pěkný. Tak nechci se zbavit ty vody tam. No. To už nechám na tobě. Takže v minulý série jsme měli branchování takový klasický, prostě jenom chodbu, za který vedly menší chodby, no. Tak tyhle série bude branchování trošku větší. Budu farmit XPčka a pak si zlepším krumpač. OK. Jinak Lenny? No. Když se tady dole dáš, mi prostě ty šedivý. Tady? A něco by mělo být ještě v truhle, se podívej. Já jsem se nic tam není. A tady to mě bude stačit už, ještě tak. Já jsem tam dával už. Jo, to je ty truhla, musel nahoře. OK, tak já jsem... Tam máš stát, 14...
A staka 6 nepředělaného. Jo, tak asi. Jo, tak díky. No, ještě stak. Já to asi předělám všechno, jo. Můžu? Na jináčím serveru jsem měl 50 na každou stranu. Tak máš ještě tak ty druhé minecarta, to zase víš. Tak já už tak nahoru, jo? Jo, a ještě bys mohl vycraftit minecart s tou truhlou. Jo, taky můžu. Krátě koukám, že nahoru se to nějak seká, ten minecart, no. Snad to bude dobrý. A ještě to jde. On to asi nemá pořádně výkon, ten minecart, no. Takže minecart s truhlou si chtěl, jo? Jsem tady musel uklízet to železo, no to je. Tady si uklidíme sem. Železo nějaký vezmu. A to je stejně jenom jedna truhla. Škoda, to není double chesta. To je jedno. To je to jedno, no, se nic nic neuděláme. Tak na tom, že ti budu posílat, jenom ty vzácné ty surky. OK, tak já mám tyž tak minecart, tak já už tak posílám dolů, jo. Tady. Posílám minecart, jo? Jo, posíláš nebo ho házíš? Posílám, už jede. Za chvilku by ti tam měl přijet. Máš ho? Jo, je tady. Fire Protection, tady máme knížku. Jenom na té minimapce, ne? Jak se toto... Já počkal, jsem se vlastně chtěl nechat, jsem chtěl dodělat konečně ten strop. Vidíš, to máme hotový. Hop, hop. Tak jo lidi, tímto okamžikem prohlašuju náš projekt nádraží za hotový. Ale ne, nádraží máme hotový. Okay. Tady uklidím ty koleje, ty tady klidně můžou zůstat a já si udělám tu výhybku, ne? Nebo chceš ještě něco? A jak ti poslal? Nevím. Ty tady už udělej diakrumpaž a můžem kopat, jestli chceš. Já mám diakrumpaž. Jsou 6,5 kg rozbité, ale mám. Tak víš co, tak já ještě udělám tu výhybku a pak se k tady přidám, jo? Takže na tu si vezmu tady. Nějaký koleje, to hodně klidně bude stačit. Redstone, repeatry, páčku, tak. Našel jsem další dia. Jo? Tak já ty už tam ještě tak nech, jo? Jo. Buď to nejsou emeraldy, ale snad ne. Tak si rozpěť a uvidíš, co to je. A já mám shader, víš. Aha. Tak počkej, jak já se portnu k tobě a hnedka ti to řeknu. Můžu se portnout? No. Kde to je? Na tebou. Jo, dia. Víš, já mám vlastně minecart nahoře, co? Ale to, když tam do toho něco dá, tak počkej, co jich tam ještě mám přidat. Rany? Jo. Já si ještě tak počím tvůj minecart a pak ti ho pošlu zpátky, jo? Jo. Dobře, takže pošlu truhlu. Truhla nejde, hot. Hej ty, potvoro. Tak, truhla jede, tak... Já jedu hnedka taky. Doufám, že ta druhá vyjede, jo. Ale jo, jede. Já nevím, dá se, ovlivní se potom ta truhla tím, jak je plná? Jestli se, co myslíš, ovlivní se to tím potom, jak daleko dojede? Ale přejela. Dobře, jo. Ale přejela, tak to je důležitý, tak jo. Tak já tě však posílám ten Minecraft tvůj zpátky, jo, tak za chvíli ti tam přejede. Tak, už jede. A já vyberu ty věci a dám je přepálit. A jestli chceš, tak tomu... Chceš ještě sdílnout ten stream. Ty a budeš tak hodný. Já tak počkej, tak já zapnu na Facebook potom. Tak, tak. Ach jo, zase.
Počkej, kam jsem dal ten redstone teďka, co jsem si vzal tady. No tak, vidíš. Takže máme tiče, já si najedu. No, tohle to abych to viděl, čili server pro. Takže nejdřív obrovím, když tak ten server a pak to sdílnu, jo? Tak je dobrý server obnovený. Facebook. Goro. A já nechci fotku, já chci jenom odkaz. Tak. Tak, přidávám příspěvek. Sdílnu to Leny. Dík. Není zač. A co jsem to chtěl dělat? Jo, tu výhybku. Teď jenom musím spomenout, jak se taková výhybka dělá. Myslím, že to bude takhle. Ježiši. Voda. Blbá voda. Jo, už zase. Šutr. Doufám, to je spolu koleje. Ne, dobrý. Mě zase za chvíli rupne krumpač. Na nic, půjdu zkusit vykraftit knížku a unbreaking. Myslíš, že ti to povede? No jo. Ten Minecraft tě tam přijal, ne? Asi jo. Ale jsi dostal nahoru. A jak asi jo, tak? Jo, je tu. Dobře, tak já si ti umu z cesty a můžeš jet. Ach, už jdeš. Tak jo, když jsi tady, tak kde budeš ti mít potom páčku na výhybku? To je jedno, kaj. A teď budu tak řešit. Tak počkej, když budeme sedět tady, tak já bych ti dal, došáhneme tam ze zdi. Co nechtěl, sakra. Tak. A já došáhneme tam ze zdi, nice. Takže páčka bude na zdi. My nemáme sugar cane. Myslím, že nějaký jo. Ale nevím, kolik jich bude přesně. Ale tady jsou souřadnice. Třeba a, máme knížky. Tak dokonce. My jsme vlastně byli v těch lesnicích, takže... Pět? Patra. Pět? 50, 8, 3, 4, tak. My máme souřadnice, jdu to vykopat. Já jsem si nějaký torče. Efficiency 4 na knížku. Vidíš, vidíš. Ale to potřebuji 30 level, takže. Tak, když budeš kopat, tak si to nafarmíš rychle. Nějaký uhlí, redstone a takový, když budeš kopat, tak máš na chvilku. To bych zase takový problém nedělal teďka už s levelama.
Nemám žádný level teď. No tak. Jsem si šel spravit krom. Takže kolik 625, 834, takže kousíček tímhle směrem. Ach jo, asi tak bude ta voda blbá. To je potřeba tady na tu úroveň, takže. Ne, voda, co to je dělá? Co to tu zase je? Ach jo. Kolik to bylo? 834, počkat, už jsem překop. 3, no tam vidím i na minimapě, takže to je. No a přesně jak je ta torče. Tak to jsem překopil, takže jsem si trápení s vodou mohl v podstatě ušetřit. Jenom bych sledoval souřadnice. A co dám tam písek. Nice, jsme tu. Já se napiju. OK. Hop. 20 minut, ještě budu streamovat, pak to ukončím. Jo? Tak, A pak ještě musím něco zařídit a pak až půjdu zase. Co? Dobrý, čekaj, ještě to mám otestovat. A jak svítí to? To je dobrý. Čekaj, to vede kam? Když to otestuju, tak kam pojedu? No, když to nemusím testovat, já to můžu otestovat od truhla. Ale nejde ti do truhla, jo, tak. Jo. A když to vypnu, tak změní se to. A jo, asi jo, se to změní, ukáž. To se testuju já. Jo, dobrý, jo, funguje to. Takhle nemáme výhybku. Ještě jednou uděláme popisky. A výhybka bude hotová. Hop. Nice. Hop. Dobrý, tak. Chci potřebuji cedulku. Máme jakou cedulku? Máme tři. Dolů. Víš, já jsem na to nějak to je. Jo, páka dolů, branch mine. Tam pak budu muset dát ten obrat. To. Branch mine. Páka nahoru. Pikův hrad. Tak. Tak jo, lidi, máme to. Máme už jít popiskama, že teďka už budeme vědět kam. Přesně. No, já si myslím, že úspěšný díl, co myslíš? Dáme přepálit to železo. A došlo uhlí. Tak přidáme.
nějak, takhle nějak. Jak to tam vypadá? Chceš tam ještě pomoct? Nevím, jestli se ti chce. Tak, klidně můžu. Mám teda jet, nebo? Jo. Tak já jedu. Ještě je pohoda tím minecartem. Minulý série jsme vlastně ani takové minecarty neměli, co? Myslím, že ne. Tam jsme vždycky chodili pěšky. Čekaj, minecart si vezmu. Je něco ty truhle? Ne. Můžu tam něco dát? Můžu, lec tam. Takže už tam máme dvoje dia. A? To je pěkný. Tak já tady ještě takový kopu ty sopky, co tady máš. Dám bloky, abych to zadělal. A tady se počíme. Ještě něco se tady našel? Že asi nic, co? Je tady lapis. Takže kolikrát už jsi byl opravovat ten kompáč? Dvakrát? Dvakrát a podívej se, ale jakou díru jsem to kopal. No to je právě proto. Že jeden diamantový kompáč máme si nějakých 15 durability. Krát vlastně 3. 1561 a mám ještě 1050. No, takže... Počkáš, jak to je? Vlastně 3x už si... Vlastně už by si tak na to zničil, zničil třetí krumpáč. Dva už by si úplně zničil, že to je nějakých 3000. Ale nějakých 500, že třeba 5000 bloků si zhruba vykopal. To je slušný, ne? A to, jestli naraz utíš, už moc slušný není. Skočím klidně ty další věci. Můžu klidně poslat si nahoru tu truhu. Hop. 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 Mají to uhlí. Makrát máš ještě tak potom v čestě, jo? Mhm. Železo. To ty jedeš. No, to opět má chumovice venku. Jede to opaku už asi po třetí, ale je fakt dost velká. No, tak, Lenny. Já si myslím, že tady to asi dokopeš, aby mi to musel končit, ne? Ještě mám 15 minut, takže... No jak myslíš, jo? Tak já tak teď už asi ukončím. Mám 59 minut natočíme. Tak to ukončíme třeba tady, takhle, ty díře. No. Vidíš, já jsem tady to ještě vezmu. Já dokopu tady ty dva. Okej. Okay.
Takže dvoje dia jsme dneska našli. Tam zádeš bylo kolik, nevíš? Nevím, myslím, že 5. OK. A tady jich je... Tam jsou 4, tady jich je taky 5. Musím možná ještě o někde dáky dole. A slyším pavouka někde. Taky ho slyšíš? Jo, já slyším všechny. Všechny. Zombiky, víčku. Víčku? Jo. OK. Tak mě se ukazujou na minimapce. Oni jsou nad náma nebo pod náma. Tak, pod náma už moc možnosti není, že spíš asi nad náma. Zapomeň, že jsme skoro na dně světa. Počkej, už kopeš do dvaru moc. Ne, já to vždycky kopu tak. Je takhle. A myslím, že kopeš tady ten řádek a máš to. A teda, zase po další době bude hodinový díl, no teď on se taky nezbázní. Připadilo se něco? Jo, šutry. Tak. Bojím se. Já ti pomoct z druhé strany. Tady máme ještě zítra. Tak ten krumpáč už zase enchantovat nebudu, to už asi rozbiju a po enchantovat ještě ten další, stejně mám to pro jenom 21. level. No a redstone jsem našel. Jenom na té minimapce taká kostka. To ještě tak to cený, ještě tak nejde do té minecarty zase, jo? To jsme si nazbíral, že jo, zlato, uhlí. No. Počkej, já se toho nemusíš přáně. Na vypalení. OK, jo, tak. Pusť. Tak já ještě tak jdu taky, jo? Aha. Aha. Nějaký problém. Vyjede ta česta. Ale jo, snad jo, ty vole. Dobrý, jak já jsem tu čestu postačil a jdu zase dolů. Tak pod... A to co, první jede česta. No, však jo. Ale je zase dole. What? No, tak bacha, ale bacha. Tak já se snažím, já se nemohu vystoupit. A třeba jsem minecart. Jeď, potvoro. No a to asi nevejde, že je plná. To není tím. Ne, tak čím? Teďka to čtyřikrát vyjela, teďka to nevyjede. To nemůže tím být, že tím... Bacha, tak... Pouštím ještě jedno. Ale se bral jsem minecart. Jo, tak pojď prosím tě dolů. Potom až budeš nahoře. Ty jsi nahoře? To je jedno. Podle mě ta čista je plná, že to nevyjede. Tak víš co, jak já, tam jde. A nebo uděláme jenom z červených. Myslíš, kolik to bude červených? Jedno, letí ti dolů minecart. OK. A jeden je na schodech. Tak ten se beru při cestě, tak trošku se mi prázdnou tu truhlu, tak já ji zkusím znovu poslat, jo? Jede. Doufám, že teďka už to vyjede. No, teďka už to ta česta vyjede, to se zdá. Máš ji nahoře? Lenny. Jo, je tu. Takže prostě tam nesmíme dávat ten poslední řádek, musí být jenom vždycky dva. Ach, viděl jsem ten druhý minecart. OK. Tak, výhybka. Co na to říkáš? Dobrý, ne? Jo. Dobré, tak. Nemusíš tak dbát. Kde je ta česta? Tam v té zatačce. A to je jedno. Tak pro tento stream by to bylo všechno. Jo, tady je. Tak já vyberu pro tento stream by to bylo všechno.
Ja sa s váma loučím a v ďalším streamu sa uvidíme a pokúsim to vyriešiť, aby to nebolo také skrácené, ale roztáhnuté cez celú obrazovku. Jo. Takže no. Ja sa s váma loučím a zatím... Čau. Čau. Konec tam sem. Ja to hnedka taky ukončím, takže... Tak jo, nějak mi to tápneček taky ukončíme. Děkuji za hezký díl, hlavně se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte to hodnotit. Já se vaši hodnocení přečteme, protože se s vámi odpojil. To je jedno. No to není jedno. Je. Ach jo. Vidíte, co s ním furt mám, a to mám furt takhle. No a zase tady někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau.